Harrachov, apartmány Čertovka, byt 2+ KK s obrovskou lodží a garážovým stáním. Majitel si vylepšil apartmán nábytkem na míru, novými podlahami, kuchyňskou linkou a koupelnou. Když se vrátíte unavení z kola, túry, běhání, lyžování, běžkování, hned vedle je tichá ložnice, kde si pohodlně vyspí i 4 lidé. Byt má báječnou obrovskou loži s výhledem na skokanské můstky a když právě v květnu neprší, tak i do dálek. Apartmány Čertovka. To není jenom po čertech dobrý sport, ale také božské výhledy a andělský spánek. Přijďte se přesvědčit.